Sponzorem pořadu je APEC, Asociace pro elektronickou komerci a internetová nákupní galerie MOL.cz. Dobrý den. Vytvořit si internetový obchod není složité. Řadu internetových obchodů dnes provozují třeba maminky na mateřské. To samozřejmě nemusí být na škodu. V malých obchodech mohou snadněji vyřešit například vaše speciální přání, ale není e-shop jako e-shop. Když nakupujete v obchodě, se kterým dosud nemáte osobní zkušenost, je vhodné ověřit si jeho důvěryhodnost. Zkuste se třeba zeptat přátel, anebo zadejte jméno obchodu do internetového vyhledavače a najděte reakce zákazníků, kteří již tento obchod využili. Asociace pro elektronickou komerci, tedy nezávislé sdružení internetových obchodníků, provádí certifikaci obchodů tak, aby zákazníkům usnadnilo rozhodování při jejich výběru. Vedle referencí na internetu tedy hledejte přímo na stránkách internetového obchodu certifikáty kvality. U takového obchodu může zákazník směle nakupovat bez obav z jakýchkoliv komplikací, ať už při nákupu nebo při reklamaci. Obchody, kterým byl udělen tento certifikát, jsou navíc průběžně kontrolovány a snaží se svým zákazníkům nabízet co nejkvalitnější služby. Věnujte tedy výběru správného internetového obchodu dostatečné množství času. Informujte se na internetu nebo u svých známých, jaké mají zkušenosti. Díky tomu získáte jistotu, že se jak nákup, tak dodání zboží ponese v příjemném a bezproblémovém duchu. Sponzorem pořadu byl APEC, Asociace pro elektronickou komerci a internetová nákupní galerie MOL.cz.